Dobrý den, jmenuji se Romana Vaňková a pracuji jako realitní makléřka. A dnes bych vám chtěla představit tuhle chalupu na prodej v Čachotíně. Chalupa je v původním stavu vhodná k rekonstrukci. Tvoří jednotka o velikosti 3+1 a náleží k ní zahrada o rozloze 141 metrů čtverečních a garáž. To je pohodička. Co na ní říkáte? Líbila se vám? Jestli ano, zavolejte mi a dejme si prohlídku.